Blížíme se do finiše první poloviny roku. Než však začnete propadat depresi nejen z toho, že nás čeká menší okurková sezóna, pojďme se ještě rychle mrknout na šestý měsíc letoška, který může obsahovat nějaké ty zajímavosti. Je totiž libo návrat do světa Destiny 2, Star Wars, Monster Huntera či snad Elden Ringu? Začněme hlavním rozšířením pro Destiny 2. V pořadí 8. expanze přináší novou příběhovou kampaň, ve které se vydáme na nebezpečnou cestu do srdce cestovatele. Schromáždíme předvoj a ukončíme válku světla a temnoty. A to se jako spokojíme potom jenom se Šerem? To teprve zjistíme. Jisté jsou tři nové superschopnosti, nová destinace a nové zbraně a zbroje. Čeká vás cesta do neuvěřitelné krajiny, která ohýbá čas a prostor. Takže to Šero bude vlastně nejméně divná věc ze všeho. Nastarujte svědka a zjistěte, co se skrývá v cestovateli. Svědku Jehovův, ukaž mi cestu. Take this power, Guardian. Be brave in dark places. For we are the light of hope. The crusade is on the rise. I have to warn everybody. Příznivci strategií typu Heroes of Might and Magic, Total War a Civilizace Sid Meiera se v květnu dočkali pouze jednoho ze dvou avizovaných titulů. Songs of Conquest dorazilo v plné verzi a daří se mu báječně. My jsme tady ale dnes od toho, abychom vás nalákali na Songs of Silence. Tahle hra bude dostupná v předběžném přístupu na Steamu a zavede nás do světa světla a tmy. Počkej, zase? To bylo Destiny, ne? No jo, ale tady nebojují úplně jenom mezi sebou, ale bojí se, že je poletí ticho. Navzdory tomu frakce, které zemi obývají, proti sobě bojují. My se ujmeme jedné z nich a v tahovém režimu budeme spravovat království, zatímco bitvy budou probíhat automaticky v reálném čase a zasahovat do nich budeme pomocí karet. Všechny strany konfliktu mají osobitý herní styl, a to jak po strategické, tak bojové stránce. Příběhovou kampaň pro jednoho hráče doplní PvP bitvy až pro 6 hráčů. Soon there shall only be silence. Před dávnými časy v jedné předaleké galaxii. Byla tam tma? Ano, ale také světelné meče! Ano, a blástry. Na Nintendo Switch a mobily se po dlouhém čekání chystá arénová akce, která vám dá možnost zazářit v celé galaxii. V gladiátorské podívané ožívají příběhy a legendy o bitvách, které určovaly galaktickou historii, aby bavili diváky a vytvářely šampiony toužící po slávě a bohatství. V aréně se setkávají zcela noví jedineční lovci z celé galaxie Star Wars, z nichž každý má nadživotní osobnost, bohatou dosud neobjevenou minulost a sadu schopností, které z nich činí hrozivé bojovníky. Připravte se na bitku. Bojuj, Galu, dělej! Nemusím běžet, mě provází síla. Zajímají vás příběhy Monster Hunteru? Mně ne. Ale jestli vás ano, tak se můžete v polovině měsíce těšit na Monster Hunter Stories. Juhu! Japonské tahové RPG se dočká remasteru pro PC, PlayStation 4 a Switch. Znovu tak budeme moci prožít dobrodružství jezdce, který opouští svou vesnici, aby se naučil žít a spolupracovat s lovci monster proti zlé kalamitě, která ohrožuje celý svět. Původní hra na Nintendo 3DS byla oblíbená, tak snad se u remasteru nic nepokazí, či u remasteru druhého dílu, který ten týžden vyjde na PlayStation 4. To je hodně příběhů o Monster Hunterech. No
No, vážnější je psychologický horor Still Wakes the Deep od autorů Amnesia, A Machine for the Pigs, Everybody's Gone to the Rapture a Dear Esther. Tady se stanete pracovníkem ropné plošiny na moři, který bojuje o život v kruté bouři, nebezpečném prostředí a temných mrazivých vodách Severního moře. Musíte čelit nepoznané hrůze, najít posádku a pomoct přeživším, pokud to dokážete a neutopíte se v zatopených chodbách nebo vás nesmete přívalová vlna na palubě lodi bičované bouří. Well, hello. My name's Eddie. Have we met? Anyway, let me tell you a story, kiddo. Katastrofický horor můžete vyměnit za kariéru drogového dílera. Z obyčejného poskoka se postupně vyšplátem drogového pose na ostrově Isla Sombra. Kluty, ty jsi něco dal? No, pohodě. Začnete jako úplná nula na cizím nepřátelském území bez jakýchkoliv zdrojů nebo kontaktů. Peníze a respekt místních obyvatel si musíte zasloužit. Oproti jiníčce má druhý díl Drug Dealer Simulatoru mnohem větší otevřený svět, na který nemusíte být sami. Imperium je možné vybudovat v kooperativním režimu, včetně stavbu i ukrytu, prodávání nějaký trávy, drog a najímání zaměstnanců a také vybavení laboratoří. Jo, tak to si možná dám taky. I have big dreams, kiddo. The question is, how about you? An affair from which gold arose. Ale nejprve budeme čekat na utrpení. Teda to utrpení je u konce. Naštěstí. Hráči, kteří se vyžívají ve výzvách, se znovu ponoří do úchvatného, náročného a temného Elden Ringu. Tentokrát v novém příběhu s pochmurnými tajemstvími, nebezpečnými dungeony a novými nepřáteli, zbraněmi a vybaveními. Připraveni na cestu do země stínů. Zase tu máme tu tmu? Já se bojím, tam zase bude tma. Mám ale jinou alternativu, protože pokud se vám v Elden Ringu nebude dařit, můžete popadnout Nintendo Switch a odreagovat se. No přičem? Při uklízení. No tak to teda ani náhodou. To, že uklízení je relax, to nevím, kdo dokáže říct, ale není to pravda. Genu, nenuť mě uklízet. Já myslel, že dohoda zněla jasně, já vařím, ty uklízíš. Jo, no jo, a Fiola pere. Hra Luigi's Mansion 2 nás ve vylepšené HD verzi zavede do známého strašidelného sídla, kde se to jenom hemží problémovými duchy. Ale nebojte, nemusíte na to být sami. Hra totiž podporuje kooperaci a to až ve čtyřech. Jo, kluci, slyšíte, uklízí se ve čtyřech, jo? Ne jako jenom já, jo? Pamatujte si to. You can even grab multiple ghosts at once. No a tím už jsme se prouklízeli až na samotný konec této epizody. Jako klasicky pro vás ale máme i tabulku dalších vycházejících titulů, které se nám bohužel nevešly do tohohle z toho videa, protože ne, že bychom měli omezenou maximální dílku uploadu na YouTube, ale nechtělo se nám to stříhat. Ano, vychází například Assassin's Creed Mirage na iOS. Nebo Super Monkey Ball Banana Rumble. A nebo Vampire Therapist. No, toho budu za chvilku potřebovat já. Tohle nicméně byly ty nejzajímavější hry června. Užijte si začátek léta a nezapomeňte nám do komentářů napsat, na kterou hru se nejvíce těšíte a proč. Za měsíc jsme zase zpět. Ahoj! Let us lift the weight of suffering. Join us. Zavala, please, don't do this.